Ahoj, děti, jsme na straně 15, nadepsané B4 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se podívat do zadání, o čem to tady bude. Je krátké, vy ho už máte přečtené. Ano, počítej. Huh. Počítat budeme příklady. Kde jsou koruny? No a než se do toho pustíme, vidím, že Matýsek tady má nějakou myšlenku. Pojďme se s jeho myšlenkou seznámit. 9 pampelišek, minus 3 pampelišky, rovná se 6 pampelišek. No tak to mohlo být, že na louce kvetlo 9 pampelišek, 3 někdo utrhnul a zůstalo tam 6 pampelišek. Potom tady je něco z pery. 9 per plus 2 pera rovná se 11 per. Mhm, takže ve třídě mělo 9 žáků pero, Potom ještě dva žáci si pero přinesli, tak dohromady už jich tam mělo pero 11 žáků. No a co to má společného tady s těma korunama? 9 korun minus 3 koruny rovná se 6 korun. 9 korun plus 2 koruny rovná se 11 korun. A já už to vidím. Ono, tadyhle 9 minus 6 bylo pořád stejné, ať jsme počítali pampelišky nebo koruny. A tady. 9 plus 2 rovná se 11. To je také pořád stejné, ať jsme počítali pera nebo koruny. Takže matematika platí stále stejná, ale když si musíme uvědomit, co počítáme. Takže tady budeme v tomhle cvičení sčítat koruny, takže i ve výsledku vždycky ty koruny musí být. Ale počítat budeme úplně normálně. Takže 9 korun. Plus dvě koruny, kolik se to rovná? Ano, už jste říkali jedenáct, vy to tady máte napsaný, já vím. No a kdybyste to nevěděli, tak jste si to mohli pamatovat, anebo jste si mohli pomoct. Čím? Hm? Rozkladem. Jo, devět a dvojku do 10 a přes 10. A potom už se to počítá rychle. 9 plus 1 má se 10 plus 1 11. Bezvadný. Tak, jedeme na další příklad. 9 plus 5. Tak buď to víte, anebo rozklad, ale jiný. Ta první část je stejná, protože 9 se nám nezměnilo, do 10 vždycky chybí jenom 1. A 5 rozdělíme na 1 plus 4. Takže výsledek? Jasný, 14. Další. Buď to víte, anebo rozklad. Jaký? 9 plus 1 plus 3. Takže výsledek rovná se 13 korun. 9 korun plus 4 koruny rovná se 13 korun. Takhle to je správně. Tak a já si to zkontroluju. Ano, můj sloupeček, který jsem vypočítal, je správně, to ostatní je červené, protože tam nic není. A co? Čeká to na vás. Takže prosím vás, přerušte video, dopočítejte ty dva sloupečky a potom si porovnáme řešení. Výborně. Tak beru to řešení. První sloupeček, ten jsme vypočítali společně, a teďka ty další dva sloupečky. 9 korun plus 6 korun rovná se 15 korun. Jak jste si mohli pomoci? 9 plus 1 plus 5. Rozložili jste 6 do 10 přes 10. 9 plus 8, buď jste věděli, že je to 17, ale vy tady počítáte 9 korun plus 8 korun, rovná se 17 korun. Já jsem byl teď Kalínej, ale počítali jste 9 plus 1 plus 7, to je pomůcka. 9 korun plus 9 korun, rovná se 18 korun. Co vám mohlo pomoci? 9 plus 1 do 10 a 8 přes 10. Jo? Výborně, tak a poslední sloupeček, 9 korun plus 3 koruny rovná se 12 korun. Pomůcka pro ty, kteří to nevědí z paměti, 9 plus 1 plus 2. 9 korun plus 7 korun rovná se 16 korun. Příklad s rozkladem, který vám mohl pomoci, 9 plus 1 plus 2. 6. Tak a ještě poslední příklad na koruny. 9 korun plus 4 koruny rovná se 13 korun. Příklad, který vám mohl pomoci. 9 plus 1 plus 3. Výborně. Tak co? Rozumíte? Dvě věci jsme si zopakovali. Že když tady máme takovouhle zkratku, tak to čteme 9 korun a v příkladě, musí, když počítáme s korunami, tak musíme mít ty zkratky všude. Ano, jak v příkladu, tak ve výsledku. No a ještě jsme si tady připomněli sčítání 9 plus, že jednu vždycky máme do deseti a ten zbytek od toho čísla, které přičítáme, zůstává za desítkou. Tak, máme zopakováno, Doufám, že si to budete pamatovat, no a můžeme jít na další cvičení.